Ukaž mi to ještě. No, zkusila jsi to už 3krát. Mně to stačilo 2krát. Ale... Žádné zvláštní zacházení, jen protože jsi princezna. Ten výcvik, věř mi, ten není lehký. Pro ty, co rozmazlené jsou. A princezničky, ty brečí vždycky, když ušpiní se modřinou. Ten úkol riskantní je, to není vonavý bál. A služka nepomůže, když nohy neví jak dál. Kdo chce peříčkem být, musí ochránce mít. Silné dost, silné dost, silné dost. Jsem holka jiná, zkus mě líp vnímat, zkus vidět moje pravé já. Já hloupá nejsem, vím proč a kde jsem, ta malá Sofie se zná. Jsem holka důmyslná a vím, že síly mám dost, už kde kdo ve mně se splet, snad každý nedělní host. Je to prostě jen plán, pevnou vůli tu mám. Silná jsem, silná jsem, silná jsem, víc než se zdá. Jen vzpomeň na porcelán a nebuď křehká jak on. Proč o mě pochybuješ?